Na jednání zastupitelstva města informoval starosta Jindřich Vařeka zastupitele o tom, že se zúčastnil jednání s ředitelstvím silnic a dálnic o plánovaném jihovýchodním obchvatu. O co se přesně jednalo, si poslechněte. Z ŘSD jsme jednali především o hlukové studii, která nám připadla, že je nesprávně vypracovaná. Oni přiznali, že skutečně nevzala v potaz tehdy to, že silnice je někde zaříznutá, někde naopak vyvýšená, takže byla provedena aktualizace té hlukové studie. A z té hlukové studie ale bohužel pro nás nevyplynuly nějaké závazky pro investora větší, to znamená, že by se tam měli stavět nějaké protihlukové stěny nebo něco podobného, ale minimálně tedy aspoň došlo k tomu, že byla ponechána určitá šíře vedle té budoucí komunikace, která umožní v budoucnu, aby si město třeba na své náklady postavilo nějakou takovou přehradu zvuku, anebo pokud by snad limity nebyly splněny, respektive pokud by byly překročeny, tak v takovém případě by to musel takovouhle práci odvést investor. Máte naplánováno nějaké další jednání s ŘSD? S ŘSD bude jednání, já mám naplánované důležité termíny, které souvisí s jednáním centrální komise, a je třeba si v tuto chvíli hlídat určité kritické body a nejenom takhle marně debatovat.